A jo, přinášíme čerstvé novinky ze světa. Pan Ciriakary zvítězil v zápase 3v3 Clash of the Stars FFA versus Blažek a Beránek. Víš co udělali, oni zastřelili toho prodejce. Oni fajty ten prodejce proti policajtům. Tak jste vybouchli policajti. Svině, vole. Co to bylo? Na. Mrtvý, bro. A jak to nastav? Jsi debil. Jaký Trevor z Panemangu. Co to je? Kde, vole? Mrtvej. Naproti tobě. Já jsem zabil. Já jsem zabil za každým. Už nemáš další, vole. Tak já jdu pro to. Jo, to začalo pípat. Tady bouch jsem. Do píči. Co mám dělat? Co mám dělat? Ne! Zabil jsem cápka. Jo, zápak mě zabil nějakým kanónem, píči. Teď jde válka s policajtem a s tím debil. Válka. Čekej, kdo Ty se otočím, ne? Počkej, ty nebyl. Co děláš? Jeď. No tak ne. Ej, on je tady. Promiň, jsem udělal omylem. Strašně jsem malý hovna. No, máme vidět, že jsem těhotný. To jsi těhotný? Jo. Prosím. Ne, ale Tohle to si děláš prdel. Zase poukačka. Burák. jak Béma prohodil oknem. Ty jsi furt dával tu propisku do ucha. Jo, ne, kružítko. Nekvitnul si Minecraft třeba už 8krát. Květnu a tohle je naposled. No, to si řekl minule. Jak se běhá v GTAčku, to ano. Hlavou. Jo. Můžu je ultnout, můžu?